Dnes budeme mluvit o tématu, které hýbe sociálními sítěmi, o možném příchodu nizozemského hráče do našeho klubu. Ale nejprve se přihlaste k odběru kanálu, protože tady se dozvíte vše, co se děje v Eden. Podle informací od Sport.cz má Slavia zájem o angažmá nizozemského hráče Ihatarena. Je mu 21 let, je to velký talent, ale jeho kariéru poznamenaly problémy mimo hřiště. Co si myslíte o této možnosti? Měl by Slavia riskovat a angažovat hráče s tak problematickou minulostí? Je to těžké rozhodnutí. Ihataren má velký potenciál, ale přináší také významná rizika. Slavia musí pečlivě zvážit všechny klady a zápory před učiněním rozhodnutí. Pojďme mluvit trochu o kvalitách Mohameda Ihatarena. Je to kreativní hráč s dobrým přehledem o hře a silnou střelou levou nohou. Ano, moderátore, Ihataren může být v útoku Slavie klíčovým hráčem. Pomáhá tvořit šance a dávat góly. Nicméně, jak jste zmínil, hráč má také problematickou minulost, včetně 2 zatčení a spekulací o jeho vztahu k mafii. To je pravda. Ihataren má problematickou historii a Slavia si musí být vědoma rizik před jeho angažováním. Počkáme na další kapitoly tohoto příběhu. Pokud se Slavia rozhodne Ihatarena angažovat, bude to rozhodnutí, které bude mít velký dopad na český fotbal. Určitě Slavia dělá velkou sázku na tuto angažmá. Pokud to vyjde, klub může získat hráče velkého talentu, ale pokud to nevyjde, může to způsobit velké ztráty. Nezapomeňte se přihlásit k odběru kanálu, abyste dostávali další novinky o Slavii. Do příště.